Vystupte. Osobní vlak číslo 9949 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Český Brod odjede od nástupu. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Train delay announcement. The international train RJ1012 of RegioJet Company from Košice scheduled arrival at 3:58. Přijede k nástupišti číslo 2, jižní část, služebně na první kolej. Vlak zde jízdu končí. Stanice Praha, hlavní nádraží. Spěšín a Žilina, pravidelný odjezd 16:24, bude přistaven k nástupišti číslo 4, severní část, služebně na 14. kolej. Passengers, announcement. The international EuroCity train 155 Jan Perner of the company České dráhy to Pardubice, hlavní nádraží, Olomouc, hlavní nádraží, Ostrava, Svinov, Ostrava, hlavní nádraží, Bohumín, Český, Těšín and Žilina is approaching north section of platform 4, scheduled departure at 4:24 p.m. Na nástupišti číslo 4, severní část, ukončete nástup do rychlíku číslo 987 Sázava společnosti České dráhy ve směru Havlíčkův Brod, Křižanov a Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16:06. Vlak je připraven k odjezdu. Spožděný mezistátní expres číslo 150 Petr Bezruč společnosti České dráhy ze směru Žilina. Pravidelný příjezd v 15:39. Přijede k nástupišti číslo 4 jižní část služebně na 20. kolej. Vlak zde jízdu končí. Ladies and gentlemen, the delayed International Express 150 Petr Bezruč of the company České dráhy from Žilina scheduled arrival at 3:39 p.m. is approaching south section on platform 4. This train terminates here. Prosím pozor, věnujte pozornost tomuto hlášení. Upozorňujeme cestující, že rychlík číslo 1247 společnosti České dráhy ze směru České Budějovice, pravidelný příjezd 16:11, z provozních důvodů nejede. Děkujeme za pochopení. Na nástupišti číslo 7, jižní část, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 2549, linky S9, společnosti České dráhy ve směru Strančice a Benešov u Prahy. Pravidelný odjezd 16:08. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha, hlavní...